hledám pravou, furt jsem sám. Já už nevím kudy kam, život bez ní nedám. I život je pas zklamání, hledám pravou, furt jsem sám. Já už nevím kudy kam, život bez ní nedám. Já ji miluju, ne už mě ne, co já udělám. Já prosím jí o šanci, ona se nevrací, jsem tu sám. Já ji miluju, ne už mě ne, co já udělám. Já prosím jí o šanci, ona se nevrací, jsem tu sám. Promiň mi lásko, já ji užarávla pro poru, cigary chtěla barál. Čabrio radiká, čio jiná a ver. Víš natáčet? Dopředu běž. Ale ne, mě. Už ale pak první. No. Ty, já ještě to nemám. Tak, všechno nejlepší, ta rodině nám hodně zdravíš. Máš tady holky, co dělala? Oni mi moc pomáhají. Toto, všechno nejlepší, hodně zdraví. Hlavně, a ten máš něco malýho hodení. Tak. Tak nejlepší. Já jsem na sebe šla. To zdraví, ona když si chápá. Tak pojďte, pojďte, pojďte. Káťo, dejte tě. Ruce. No? Ahoj, Štefane. Je. Au. To tak hodně štěstí. Hodně zdraví. Jak se daří, jak je to lepší. A hlavně zdravíčko. Všechno nejlepší k narození, aby si byla zdravá, aby si měla peněz. Hodná, no Enrico. A aby tě poslouchali. A dobrý, je to poslouchý, jo. Ahoj. Jej, ta malá, co jsem ani neviděla. Dejte tě do ruky, dej. No dejte tě, tak. Já nevím, polivku. Ne, já nemám. Jo. Dobrý jedný. Ahoj. Ale pak mi je to právě. A dejte tě. Jako poslední lehko. Pojď. Je to nejlepší jako poslední, ne? Kdy sám je? Vojto, ty jsi dovolil namalovat se. Výjimečně dneska. To je abyště. Přejme nejlepší tetičko. Hodně štěstí, zdraví. A... Ty na to vás? Na malo? A ty pořádně krásná. A vyskočle. Nedošla tom či... Josefina, ukáž. Ty má malovaná. Ješ. Ty jste jeho mami? Aha, jo. No, no. Podej ruku, tětě. Až ty vole, ona je celá Vanessa. Všechno nejlepší, jo. Řekni. Hambiam? Hambiam? Jo. Ne, já vidím Vanessu, ty vole. Teď tě poslouchej. Teď tam má velký záda. Věd nám to. Hodně si jí zdraví. To někdy my Marie. Tam Marie! Marie, sundej tu bundu. Tady, tohle počep. Hambiam! Proč? Dej mi tu bundu. Marie, aby si byla kurt a dlouho zdravá, aby tě konečně začali poslouchat a aby začali chodit do práce. A kde to bude, Leni? Jedu pan Kutbrn. Baka, baka, nebo ty? Jo. Otázky. Větlámka. Jasný, ajo. Fabio. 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 Šukar žijí pravdu, mekým do nám, že na teme dám. Verit
tutta mano. Che tu sani c'è ciucca l'ulludì, ande muro lo santo camadì, cai mette già, c'è i pala tutte. Sororati prendi un medico, ande muro guindo tu same che lo, cai mette già. Che impala tutte. Che tu sani sei, sciogalo di, tu sani sei, tu san sombra cuni, tu ci bisla, che me tu trota. E tu sani sei, sciogalo di, tu sani sei, tu san sombra cuni, dai me te già. A palama ni trade me besha, a palama kote me trai na kai muroda, mote dikes ma, ke kote tu sajete vodina, kote tu sa. Se zítra bude léči, kde není. Nedělej všechno naopak, vážně. Čeká na tebe. Kde tam má narozeniny? Tak na tebe, Miro. Pratu me gindo na vše, me tut kamar. Ke santu vishen, santu berludi, ande muro ilo santu kamadi, kame dejao, še pala tute. Sororati preitu me dikos, ande muro gindo Kame te žal, še pala tu te. Ke tu sani šej, šukalu ludi, tu sani šej, tu san somra kuni, tu či bi stran, še ime tu droda. Ke tu sani šej, šukalu ludi, tu sani šej, tu san somra kuni, kaj me te žal, še pala tu te. Alpalama, nitra me bežal, alpalama, ko te me traji na ukaj mu rota, molte di ke zma. Alpalama, nitra me bežal, alpalama, ko te me traji na ukaj mu rota, molte di ke zma. Vidím smysel a dar. Ty si ta pravá pre mňa jediná. Tebe vidím smysel a dar. Dnes pripravím sa na večer. Usmýťa výzvy hneď. Na ťa soberiem.
časy môj osud, uží si to. Milujem ťa nado všetko, despacito. No tak pomal život beží rýchlo. Tým časy môj osud, uží si to. Milujem ťa nado všetko. S tebou ja chcem spávať, s tebou ja chcem život mať. Lebo ty si moja sexy bomba. S tebou ja chcem spávať, s tebou ja chcem život mať. Lebo ty si moja sexy bomba. Despacito. No tak spomal život beží rýchlo. Živča si môj osud, uží si to. Milujem ťa nado všetko. Despacito. No tak spomal život beží rýchlo. Živča si môj osud, uží si to. Milujem ťa nado všetko. S tebou ja chcem život mať, lebo ty si moja sexy bomba. S tebou ja chcem spávať, s tebou ja chcem život mať, lebo ty si moja sexy bomba. Thank you.
Vicino alla banda che usare i vari parchi, ai sarà la lalè.
Ja, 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 ja
přijde Sonja, Verona, jo, Sonja, Verona, Lučka, přijdeš, Lidičko. Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. A mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ellas me dicen dónde voy. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el son. Mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, aguardiente es lo mejor. También el tequila blanco con su sal le da sabor. Ay, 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 mi morena de mi corazón. Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el son. Mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, aguardiente es lo mejor. También el tequila blanco con su sal le da sabor. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Ale žádné si udělal problémy. A mě nebude dělat problémy. Jaký problémy? Kurva, jsme rodina, ne? Kurva. Dáme si na Silvestra. Dáme na Silvestra. Jsme rodina, ne? Slinu, tak jdu být první, ne? To nejde. Lenko, jsi protivná, čau. Lenko, nech ti mohu. Lenko, čau, měj se. Dobře, je protivná. Dobrý, Vojtiku. Já jsem vás zval ke mně. Já jsem sám doma, já mám. Vážíme, Pepo. Malou nemám doma. Já jsem myslel, že dáte
dětská babice, že bychom si ještě vypili. My jdem dom. Pozor, já si tam můžu pustit muziku nahlas. Je taky. Pozor, televizu. Hele, na Silvestra u mě. Dika, vy jste u mě. Prý, já jsem